Dupy! To bylo takový hůb. Ty krása. Už se na ně chystal, čůrák jeden. Zašlápla ty. No, ne, ten je nějaký to chystný. Máte ten nůž. Ty máš moc slávy. Poslouchej, oni mluví jak strašně toxický lidi. Co? Jak se to je blázen, on mě málem zabil. On mě... Si padu. Blázen. Blbáka. Jak to tam urve? A víš, že jsi nestanovaný? Oni na to jak rachlady. Oba. No, že to je na borůvka, že to je... Vero, jsou už borůvky, tyho. Já už jsem tak jedl. Bažina. Gladiátoři. Co? Vrabec. Normálně, já tady natáčím dokumentární film o pralidech. Lapci kreténu. On, to bylo akční úplně. Hlavní hrdina, Japonec. Treda to Japonec klackem. Jde na to. Jde na to.
Já se napálil do stromu. Já jsem se narval do stromu. Já pojedu a brc. Jo. Já jsem to utrhnul tu houbu. Já jsem to narval do stromu. Už jste toho stonku přijímá. Janko, já jdu, takhle natáčím a pfff. No. No. Jo, jo, jdem dobře. Ty vole, blížky, blech jsem do toho nadval. Já jsem slyšel na ten zvuk. Já jdu a...